Jo, get on the case. Čau lidi, zdraví Šar zase u nového videa ze hry Age of Empires 3 Multiplayer LAN je tu se mnou Sniper.cz. Čau lidi. A po první video s náma, protože minule jsem točil s Hustým, ale teď je teďka vedle mě, tady Snipy a... Ano. A jdeme na LAN. Ano, přesně. Máme vylepšený, asi Dynasties. Máme tady, už vidíte tady... Tady vidíte, že Indie. Takže dáme si zprávu domovských měst a nové. Já si nechám toho ty. Ty Turky, ne, ty Albánce si nechám. No ale tam jsem napsaný jako já. Já budu Portugal, ty budeš co? Já budu Ind. Čekat. Já budu Ind. Ind. Název města YouTuber. Ano. I O2E. To bude název pěkný. A název průzkumníka. Shark.cz. Jdem bomby. Tak vytvořit. Aha, na Zodomské město existuje. A dáme YouTuber. Yeah. Tam tady furt bzukčí ten slon. Ano. Já jdu sestavit balíček. Nebo ne. Vybrat nové karty. A 1000 dřeva třeba. No a už akademie. 10 tyhleti. 3 tyhle, 2 tyhle, potom tohle, pak tohle, pak tohle, a pak tyhle. No a máme to. My máme ještě jeden, ještě máme tady v šopru. Jo, já už vím, co si za to jedno vemu. Já si vemu továrnu. Tak, chci se stavit balíček. Snipy řekl něco taky. Jo, ano, já si tady taky vybírám, mám docela dobré karty. No. Teď jedeme bomby právě. A to dáme pryč, dáme sem továrna. No a výborně. Kopírovat. S harkou. Balíček. Tak, balíček. Zavřít. Tak, já už dávám hrát, zahostovat. Jo, dobře, já se tam hned dostanu. Tým jedna, červeňák, dáme si jakou mapu? Tak nevím, třeba žlutou řeku. A byla těžká, v ní jsme prohráli oba. Jo, počkat, no to je vlastně pro taky co vybrám, já to jenom třeba, chtěl se s tím balíček, to všechno. Sibiš. Ne. Já tady nemám tenhle styl. Dobrý, už je to. Dobrý. Takže můžu pokračovat. Já bych dal... Co bys dal? Tak už jsem tady. Mongols? No, to jsme hráli teď, to je, nevím, no. Tak nevím, nějakou novou. Tadle Subu a nej. Nebo nějakou, no, klidně mě. A tu je, ta je v normálním, nebo ne? Tadle. Je v normálním. Tohle? Subuane? Já myslím, že není. Je, tohle z toho tam je. Tak já nevím, tak třeba tam bude... Dáme tam... Si, dámy a pánové, vybíráme tady, jak můžete vidět, mapy. Tak třeba... Jen tak třeba ty tu... Ten ostrov, ten Dukan, nebo jak se to jmenuje? Dukan, nebo... Tady, to. Jo, to je, ale jako... No, tady. Dukan to je... Jo, to je Indie Dekan, to si jo, dám. Jo, a já jsem zrovna Ind, takže jsem ve své zemi. Takže budu dámy a pánové, budu ve své zemi. Musíme dát 4 hráče, protože jinak bychom se tady nevezme. Nepřítel bude královna Izabela a... Napoleon. A kdybyste se ptali, kdybyste nevěděli, tak to jsou Španělé, to je Napoleon, to je Francouz. Ano, dáme mi regrační barvy. Regrační barvy, což jsou klasické. Ona bude mít fialku a ono růžovku. Jako ty Já teplouši. Ona je teda lesba.
No, no jako lesma typu. To je pěkná dvojka. Ano, takže na mysli střední věkobavy, počkej, dej. Věkobě vlastně je postimperální. Ano, jsme velmi vynalezaví, takže bude to dnes to. A jdeme na to. Tak zkontrolujeme. Dobrý. Šup. A můžeme. A jdeme na to, dámy a pánové. Za 3, 2, 1, 0. A jedeme. Ještě teda se nám to bude načítat trošku. Tak můžete vidět, už tady máte vyznačenou mapu Dekan. Což je Indie. Ano. Tak teď. Tak se už to... Ještě počkejte na mě, prosím. Indočína, ale už. No, musíš ještě počkat, protože já ještě to tady nemám. Ještě kousínek. Tady vidíte, nebude to moc velká mapa, vidíte, že tady hned jsme my a jo, my jsme vlastně dali, to je rozdílný takový, oni jsou Dekan a jako velký Dekan a my jsme teďka dali normální Dekan, což je malý, tak to je jedno. To nevadí, aspoň bude pořád na sranda. Tak já už si to načíte a už budu hotov za chvilku. Dneska kasárna, radice. Lajka Portugalsko. Cože tady nějaký strom? Takže může mít. Protože se máme i hned zdát určitě. Aha. Nikdy se nezdáme. Škat, nastavení. Nastavení zvuku a... Hlasitost taková na okolní zvuku taky. Ano. Takže tady okay. Si vybíráme. Preparado. Preparado. Tady je... Preparado. Qual je svou ordem? Omlouvám se za vyrušení. Za teď bude sniper hrát chvilku za mě. Ano. Takže můžete vidět, tady máme moc hezké třeba slony, které můžeme zabít. A tady uděláme. Co si musím najít? Aha. Esaleriade. Tak teď jdeme kopat, jak můžete vidět. Takže můžete vidět, že je to fakt dobrá hra. A už tady je Shark, už je tady. Už jsem tady. Dobrý, omlouvám se za zvuk pozadí, ale to nevadí. Tak, teď jedeme bomby dál. Protože už jsem vyšla na průzku. Jedu zabít. Počkej, já nemůžu zabít. Tak. Sí. Linedor. Takže rozrůstáš naše... Preparado. Bych to řekl, kolonie. Cazador. No. Sí. Byla střelba. Už jsem našel... Španěle. Preparado. Pujeto. Eu vou. Tak já vemu dalekohled, to je taková výhoda. Že můžete takhle... Ale momentálně jsem objevil takovouhle koulíčku tady na té mapě, vidíte? Ano, prosím tě, pomůžeš mi, zase na mě točí. Jo, ty počkej na mě taky. Ne, dobrý, na mě ne. Co máš? Ne, na mě utočí! Nemrbec! To je hodně blbý. Jaký Francouz, no výborný, lepší to nemohlo být. To je posílám na něj ještě. Lidi si pár uděláme, málo.
sledujeme lidi. Kecám, ha. Šarku balíček. OK. Tak 24 těchto típků. Nebo ne, 100 dřeva si objednám. 1000 dřeva jsem chtěl říct. Já si objednám. Ježíš. Vítáme na něj. Braňte se. Linjador. Počkejte, nezbytné, protože už jde ten metinťa. Atakár! Hej ty! Porta! Já potřebuji ale pomoc, Šárku, jinak se teda sedám. Porta rádu. Protože... Hele, hele, to už se podívejte. Konstruktor. Teď ho... Tak to bude navíc rám. Porta, konstruktore. Tak. Teď někam zase jdu. Ježiši. Já radši tohle tady nechám na... Nech toho být, nech toho být. Tady to opravdu krize vlastně. Tak. Kvále je slovárne. Musím nějaký jediný... Kesador. No hele, už mi přišlo 1000 dřeva, tady 500. Tady 500. Zase jsem kliknul na nějakou nabídku a ono mi to spadlo celý, no a teď mi to tady zase řve, to jsem nechtěl nastavení. Ano, nastavení zvuku, tak. No jo, ne. Máme tady 3 mužíky, je, 3 mužíky, ty jsou pěkný. Jenom 3 mužíky, já jich mám tady 14. To víš, co si musí umět. Si mám 10 tady nějakých těch týpů. Zase mám 2 kůdní poštěvy, takže se mi to vyjde, tak budu mít zahodně. Mám tady spousta lidí nemakacích, ale už je dávám. Zase mi něco přišlo, takže se vyjde. Zase 12. Tak. Či to budu dobit, tak budu mít. Či mám 13, že? Ne 14. Bude 20 českováků budu mít tak do těch rozpozvesených tam. Jak máš to? Docela hezký město, fakt hezký. No, 2 kasárny a radnici, jo. Tak to nevadí, já mám jenom jednu, takže si z toho nic nedělají, jo. Počkat, podívám se ještě. Makáme mám nějak hodně dřeva. Tak, 5 imperiálních guerreiro, nebo jak se jmenuje, jo. Jo, to je nějaký kurý, jo. Kurík. Nějaký kuík. Počkej, postav mi, co to je? Dům, to nechci, chci chrám. Co to je? Postavené. Posvátná pole, ne? Počkej, nevíš, kde je tady někde ten, Já si udělám další lidi. Dva lidi, takže... Čekáry, no. A mám už 26, dámy a pánové, mám už 26 vojáků, takže je to docela dobrý. Tady, co tady hledáš? Tak já postavím koníjerny. Co děláš, ty seš takovej... Dobrý. A teď mu vyberu zlatohle. I když ho porazí. Dobře.
Ibirito, Ibe, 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 Ibirito. Hamna, hamna. Tak, takže to dobrý. Co tady? Aha, to musel narušen. What? Tajar, no, proč jako šerofa? Gan na minimana. Je přesně. Šerofa kat. Nech ho bejt. Ne, šit, nech ho bejt, nech ho bejt. Jak se honí s tím slonem? Tak to je teda, dámy a pánové, fakt krizová situace. Ukaž tady na to, Šárku. Ukaž krizová situace, honíčka, slon prohání, ne. Kde tě prohání? Už někdo, naštěstí. No, tak to. Počkej, já objevím, já tady zkusím objevit některý. Dílidat, vypal. A, výborně, máme. Ha. To je hrozný. To je hrozný. Hetávr. To je úplně, ty jo, fuj. Ale nevíš, že mají tady, jo, tady je kostel. Až jak máš kostel, poskaj. Kostilíček náš milý. Makan by na nemána. Hele, salon. Hej, máš tohle? Salon. Ne, nemám. To je úplně luxusní salonek. To má jenom takovýhle týpci. Já jen posvátám, ale zase pohledu. Oh, tak to je úplně... Šajze, mají krajze. Ježiš, papa, boží. Chcípá. Oh, jak se úplně zaří, hele, zářící úplně. Oh. Tak to je hustý. A víš, to je ta grafika, jaký mám na max. Hej, ukaž to diváku, jak to. Tam je, panové, tady můžete vidět, že úplně. No, u mě to vidět nebude, protože já to nemám. Tady na tom noťasu to nemám na max, ale tady na mém druhém kompu to mám na max. Takže... Já už si jednoho tygříka. Tygřího boja. Ještě Ježiš, co? Co to je za prdělu tady s tím vozíčkem? Počkej, já ho vylepším, ať to má koně, ne? Obchodní. Vychrám udase a on to obsadil stran. Ať ty nejzlát, mít zabíjí lidi, ty nejzlát. Utočí na tebe, ale nic. Vašir proti ním okamžitě to utočí na tebe. Ježiši Maria, oni nedají pokoj. Ne, a obávám se, že teď asi se utočí. Jo, točí na mě! Aha! Krizová situace. Krizová situace, zase to určitě prohrajeme. To ne. Kolik stojí? Možná neprohrajeme, ale určitě zase pět? Skapu. Aha, tak jenom jednoho, no, takže... Čel, čeho nám je? Jo, to je boj, tady vidíte, luxusní boj. Oh, tak to je hustý. No, zase to prohrajem, lidi. Neprohrajem. Jsme teprve v 8 minutách a už tady chcípáme. Nebo tak v 10 možná. Jak tak. Už mám tygr, jsou taky. Tygr. Já mám mr tygr. To má a že ne, no, husný. Jo, tentokrát jsem vyhrál, ale jako jsem king, jo, takže jsi na mě dal. Počkej, já chci tohle, tyhle tři. Jo, jsem king, kvůli, já nechci vidět, ještě malý. Jo, celá moje armáda je v tahu, ej. Tvoje? Spíš jejich, ne? No moje, hlavně, ale jejich taky. Jo. Takže nikdy jsem to nemohl dokončit, protože jsem prošel, počkat, ale... Aha, no, tak to je pěkný, oni tady mají základnu svině. Víš? Ať nezávidí, já si postavím taky, no. Koukej, co můžu z toho salonu dělat, jo. To je? Jsou nějaký žurnéři, ne? Ok, ne.
Ne, jak je... Počká, to je třešňová díra. Třešňová díra? Cože? Cože, když salon není. Ale vždyť salon, to jsem měl napsáno nějak takhle. Vypadá to jako salon, ale co to je za třešňová díra? Vždyť je to salon, je tam pivo. A kreslený. Salonek, no, tak to je teda fakt paráda. Paráda! Lehnout si na záda a číst. Šika, šikári, no, jo. O, já už mám teda hezkou armádu, klidně se podívej. No, tak těme nezautočili vůbec, já, jako. Já to je štěstí, no. Takže, já tady musel podlát strachu a utrpení, jo. No, tak on mi nepřijde na pomoc. Ne, řekl jsi mi. Okay. No, ale musí být automaticky. Já celou armádu zase mám v tahu, jo, no tak to je teda výborný, gratuluju. Děkujem. No i sobě, oni si udělají každou chvíli. No to je pravda. Zem a to máme na středním, dámy a pánové, to máme na středním. No ani to nechci vidět na experta. No, tak to já taky ne. Takže tohle ani ne za 2 minuty bychom byli po smrti. Tak to bylo. Jsi jsou bez mozku, varujte, úřady. Hele, povznesený rapuj, tak kdyby na tebe někdo... Rapuj! Hele, kdyby tady na tebe někdo zautočil, pomůžu ti. Ukaž to diváku. No, tak to je teda pěkný, tímhle mi pomůže, jo. No. Rasekat je na cucky, akorát. To tak lepší než něco. Lepší než něco. Počkej, kde mám tohoto? Řečník, ty dobrá Čecha. A já mám hodně velký děl střelců. Kde má ty, kde? Nechceš nějaký ty? Počkej, já jsem na to. Jaké suroviny? Jo, chci 900 zlata, hele. No tak počkej, tak tolik zase nemám. A počkej, mám? Ne, máš, no tak hezky dávaj. Počkej, ale já taky potřebuji na... Co to bylo? Tady někdo válčí. A já to nejsem, ha? Já taky ne. To je to nejhorší. Je to jistý. Tady někdo střílí, nikdo neznám. Nějaký čunťa. Ty už máš vylepšený vlák, cože? No já už mám vláček, no. Já taky. 400 a 300, co to si děláš? No vláček. Jede vláček. Jede mašinka, kouří se jí vzpomínka, útočí na tebe zase, viděl jsem Španělé, už ti tu na pomoc, rychle. Vidíš, už tady jsou, vidíš? Ne! Co to je? Já ti jdu pomoc, neboj si se červenou. Ne! Ale hezká armáda, musím pochválit. Cože? Já, jako mě pak chceš pochválit tuhletu skupinku? Je, chválil se tyhle ty. Cože? Ale ty máš koukám taky vysloužený, protože ty máš restřelce, že jo? Oni mají jenom posílat. Ty už střílej. Já ti jdu pomoc. Tady. A pak ti přijde. Doufám, že si tohle obchodní místo moc nepotřeboval, ne? Ne vůbec. To je, jak dlouho bude ještě pitvat toho slona. Jak dlouho bude pitvat slona? Počkej, kde máš kameru? No. Já tam zaberu. Kde je pitvání slona? Ona pitva jednou slona. Půl hodiny celého pitvat. No půl hodiny ho pitvá, dámy a pánové, to je hrozný. Počkej, dojede ho za 3, 2, 1, teď a je pryč slono. No prosím, dojď teda někdo. Dělej. Nebo se vůbec nehraj, když do toho. Už tam máš moje vojáky. Jo super, pomůže mi 5 mužů. No nahoru u mě hezky bojovat. Uaša, raša. Hele, vidíš, zabili už najednou hned tohle. Počkej, tohle. Nepodařený boj. To bude název videa. Hele, už mám 13 těch, jdu ti pomoct. Mikarunga, smrdím, šátek. Ale vidíš, mám 13, už ti jdu pomoct. Cože, a kdy už dojdeš zautočit na ty někdy s tou svojí giga armádou? Za prvé, nevím kde je Francouz. No tak utoč na Francouze, není to žádný problém. Tak musíš se utočit se mnou. Ale nevím, cože? Já bych se utočil se mnou na ně. No
tak ale já taky utočil minulý byt, co jsem utočil sám a ty jsi přišel, když jsem pobil všechny nepřátelé a ty jsi zničil jenom jeden pár domečků, jo, a já pobil no, ještě. No, já na ně šel rychle, no. Já jsem na ty slony, oni jdou takhle. No, tak ale já měl taky slony, že jo, no. Počkej, kolik má rychlost? Nevymluvej se na slony. Hele, kolik má rychlost, jo? To si klikně sem! Tak. Tak, výdrž. Kde je rychlost? Hele, rychlost. 4. Tak to 4 km za hodinu! Utočí na tebe. Ne, ne, to ti říkám, ale utočí na tebe i ty. Jo, dámy a pánové, já bych ukončil toto video, protože ano. Jak vidíte, že to už nemá ani cenu hrát, když vidíte tohleto. Jo. No, tak já bych se s váma chtěl rozloučit. A teď jdou na mě, takže... Aha, ha, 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 ha. Dámy a pánové, podívejte se, jdou na mě, ale proti mě nemají žádnou šanci. Jeden z té manice, aha, jdou na tebe. Ani, ale ne manice, no tak já bych ukončil tohle video. Doufám, že se vám nelíbilo, pokud nelíbilo, dejte like, pokud nelíbilo... Pokud se vám líbilo, tak dejte dislike. Protože tohle mělo absolutně nemělo to žádnou cenu. No to ne, no. Jo, tak snipy, řekni čau. Tak jo, tak se mějte a u dalšího videa. Čau. Čau.